Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska je to takový speciální video a bude to challenge, a to teda Bean Boozled Challenge, tady tohleto. Takže, ale asi jinak, Jelly Bean Challenge, už jste to někde viděli? Fazolková challenge, no. Máme i misku na plivání, doufám, že nebude potřebovat. Takže asi máme tam několik komponentů, který vlastně se to bude spočívat, že vlastně to ani nevoně. Nějak, je tam prostě ruleta, my si budeme točit a vybírat, tady bych ty bonbony přesunul. Takže, mám točit, jo? Tak toč, co vytočíme? Takže tady máme buď kokos, nebo dětský ubrousky. To tak je tady tohle, počkej, který to je. To bílé, ne? Asi to bílý, že jo? No to bílý, tak dáme, jo. Co máš? Tak, zkusíme. Já mám kokos. Já taky, ale ani ten mi moc nechutná, protože kokos nemusím. No počkej, co budeme mít lehná, mám kokos. A nebo za co jsem to rozkousl. Ale jo, je to dobrý. Kokos jde, já točím. Počkej. Víc toč. Děláme to asi takhle. Ať se to víc zatočí. Tak, co tam mám? Je to tady. A... Toč pořádně. Tak, zkusím. Ojej. To bude nějaký brutus. To ty fruty nebo smradlavý ponožky. Oh, a to je tady tenhle, ne? Nebo je to jiný? Tady ten krepatý. Tak to je tenhle, ne? No, tady ten růžový s tím. Tak cože máme, smradlavý ponožky nebo? Tak snad to bude dobrý. Tak co máš? On prostě, že mám ty... A mám ty ponožky asi. Já asi taky, já. Tak je mě. A bude tady ty fruty a... Já nevím, aha, jo. Máš jdu. Já mám počítat ty ponožky. A to je dobrý. Že to se mrdí. Fuj. Dáš mrdí. Já nevím, co to je, ale je to dobrý. A mě to smrdí, dělej. Co mám já? Ty máš tu ty fruty, to voní, ale dívej, když to nechutná jako tu ty fruty. Ale tak... Já se ti bramborový salát. Dívej, zkus. Že to smrdí. Ne, ne, ne. Že to hrozně smrdí, fuj. Dá. Já nevím, co to je. Já hej, já to ty fruty, bez tady to. Furt to žmohla. Já ty žmrdavé ponožky, to se smrdí. Takhle teda nechutná tu ty fruty. Ne. Jestli to byly ponožky, tak byly dobrý. No, jestli to byly ponožky, tak to byly tak 3 roky staré ponožky. Fuj, to smrdělo. Tak jo, točíme. Co tam máš? Co to bude? To asi nezvládnu. To zvládnu, co tam je? Buď broskev, nebo já myslím, že to je krkanec. Ale nebo zvratky. Ne, to ne, zvratky jsou jinde. Tak to je to oranžový. Je to oranžový. Jo, tohle. To je jako... Máš nějakou divnou barvu, no. To máš tady, ne, to máš něco jiného. Jo, to světlo. Tohle, tohle si vem. Ne, kde to je? Vzala jsi něco jiného. Tady je. Fuj, já se pobíru. Co to je? Já nechci, prosím, ať to není kakanec. Co to je? Je to prostě. Smrdím jak záchod. Oh. Cítíš to? Já. Help, pojď. Proč? Proč já? Fuj. To co dělá s tou moje? Motej. A se... Ne. Ne, to nedám. Co to je? Má svůj popcorn nebo... Kažený vajíčko. Ne, vajíčko nesnažím. Já počkej, že nechci vajíčko. Který to je? Tady to, co vypadá tak odporně. Ber. Co to je? Ty žlutý. Ne, to tohle.
Co to? To vypadá jak šušeň. Ne, nechci, já už jsem prožil dvě komáce a kromě... Ježiši, fuj. Tohle určitě nebyl popcorn. Ne, to mě... Fuj. Tohle je ale parnější, když jsem to jenom jak jsem to ucelil. Já taky se to cítila. Všimla si, že se na tím toho schytá co nejvíc. Fuj. Bleh. Já jsem neměl ani broské. Nic? Tak já točím. Točit? Tady to bude. Neměl jsem točit. No, tak tady to mi nebude chodit ani jedno. Co to je? Nejím lékořici. Lékořici. A nebo spray na... Ježiši, ne, to je ten skunk. To je to černý. To je to černý. Ježiši, fuj. Je, prosím, to není ani jedno. To jsem já se ať je to lékořice, prosím. Já nejím ani jedno, možná budu... Prosím, já už jsem úplně z toho decimovaný. Ty vole, fuj! Tak by se někdo prdnul do huby. To jsi neměl, to co jsem... Fuj, jako říct, taky nesnáším. To jsi neměl tu, jak, co jsi měl ty broskev a já jsem na to hnusný. Ten krkanec, no. Ten si dej a myslím, že se pozvracíš, ten krkanec. Fuj, teď jak kdybych sežrala nějaký hovno. Měla jsi mi ten krkanec, to bylo normálně na pozvracení, já jsem tady házel šavlí málem už. Bude si tohle? Limetka. To už zase, takže... Limetka. Limetka. Limetka nebo... Člověče, nevím, co to znamená loan clippings. Takže uvidíme. To je tady to zelený? Já si myslím, že to je zelený, protože to je hodně zelený. Tady bys měla přibarvený. Jo. Ty, fuj, ale ty smrdíš. Fuj. Prdnul se mi do huby skunk. Ohle, nevím, co to je. Už vím, co to je tráva. A je dobrá. Já mám asi limetku. Mám trávu. Voním jak zahrada. Čověče, ta tráva je dobrá. Ty bro, ale nejhorší fakt bylo asi to, jak ten krkán, to jste jak na pobletí, to já tě jenom krkám. Neměl z toho skunka. No, fuj. Ale ta tráva mi chutná. Ty bych našel. Mačka, já rozbíkám tu trávu. Travička. Já jsem přes to zdecimované ty dvě posledně úplně dorazilo. Fuj. Ještě teď se na tím třesu. A to byl její vánoční dárek. Já mu tam, vidím. To toč. Ne. Ne. Ne, už zase ten krkanec ne, to už tak, jsme měli, tak dál. Tak dál, otoč. To jsme taky měli, to jsme neměli. To bílý jsme neměli. Tady to modrý, to bude... Co je modrý? To bude buď borůvka, nebo zubní pasta, jo, to, je to mi nevadí, jen jedno. A mám zubní pastu. Já mám borůvku. A mám zubní pastu. Dobrý. Výborná pasta, výborná. No, lepší, už jsem aspoň spravil dech. Ale spravím si tím dech, dobrý. Kde? Vyčistil jsem se zuby. Krásně jsem se pročistil. Mám za to, že jsme neměli to bílé, to byl nějaký Brutus. A ještě jsme neměli žrádlo pro psy. Ne. Co to je? To je to hnědý, ne? Buď čokoládový puding, nebo žrádlo pro psy. Počkej na mě, já jsem to ještě nedožvíkala. Já jsem se dobře vyčistil, já jsem v klidu. Dívej. Kdybych se měl čistit častěji, hele. To je hnědý. Pak puding. Fuj! Ježiši! Voní. Já jsem dostala chuť, proč? To voní.
vůbec. Fuj. To je dobrý. Mám na to chuť? Voní mě, voní přířadlo, ale nežela bych. Ach, nejde. Fuj. Já chci si vyčistit pusu. Stane ty ty z... Sýr, anebo karamelová kukuřice. Já co karamel, co to je, to žlutý bez tak. To žlutý, to jsme to žlutý neměli. Ne, tohle to je oranžový, to jsme měli, to je to vajíčko odporný, nevidíš to tam vyprnutý. Co to je toto? Buď karamelová kukuřice, anebo zrající sýr, nebo zkaženej, nebo nějaký. Dej mi. Fuj, to je hnusný, co to je? Vydrž to! Ty vole! Fuj! Mám vlastně mlíko! Vydrž to, ale co je chyzo? Proč? Já mám takový zabijáky úplně. To je brý. To bylo to smrtí. Já nechci. Podej mi tu vodu tamhle. A co si mám vzít já? Taky. Leju tady už po třetí. Ty neměla k tomu ale psí žrádlo. To je zlatý to vajíčko. Tohle je odporný. Nechci, chci dobrý věci, co měla ty. Fuj. Tak jdem do školy. Je, ještě jsme neměli. Ne. Hrušku. A šušeň. Co pytle. Co? To je tady tohleto. Fakt? Fuj. Kdo to je? Mě se ale z toho už navaluje. Tady máš šušeň, dej si. Mně se v toho už ale solidně jako navaluje docela. Po tom jídle to nebylo dobrý. Takže... Abych ti to tady ale ne... Hruška nebo šušeň? Chcu hrušku. Nechcu šušeň. Nechcu. Obvěl. To asi nebyla hruška. Fuj, tenhle chutná šušeň, odporný. Zablejt, dej mi modrej, to je lepší. Všimla jsi, že jsem zatím tu pochytal všechno. Já jsem zhrál dneska už na odpis. To čeká, kdyby bylo dobrý, viď? Vážně? Vážně to bylo dobrý? Opadala za to žrádlo. Výborný, viď? Výborný. Dej si. Podej zelený. Jsi šušen? Zelená je limeta a ta tráva. Ta byla dobrá. To je zelená. Jo, to je ta čistě zelená. Ta byla dobrá. Máš trávu? Já nevím, co mám. Asi limetu. Ukaž, pěkně. Já cítím. Možná je poblil. Já cítím. Já bych to ukončil, mě se chce normálně už vracet. Jo, je to hnusný, no. Takže my tohle ukončujeme, doufám, že vás video... tady nablije do klína. Doufám, že vás video aspoň trošku pobavilo. Chutnalo to odporně. To je normálně. Teď bych sežrala bernýskový večeři. To je total humáč, úplně. To je... Já nemůžu už, to je děsí. Takže, já nemůžu, vás video pobavilo. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj.
nebo tutti frutti.